Jak zbytěl, kámo. A mě, kámo, jak ten musel chodit k psychiatrovi, kámo, tak já jsem tam chodil, kámo, se strachem, kámo, a bázen se tam. Mě třeba, kámo, psychiatr prostě sežval, když jsem tam přišel o 2 minuty později. A když jsem tam pak přišel o 10 minut dřív, tak jsem není třeba čekal 20 minut. Nebo ne, jakože mě sežval, že jsem kripl, ale cítil jsem, jak byl nasraný, kámo, když jsem tam přišel o 2 minuty později. Takže, kámo, jsem si ho bloknul a nechodím tam už. A jsem nevěděl, jestli mě bude volat, nebo já, když tam přestanu chodit a protože jsem si ho bloknul, radši, kámo, preventivně.